Vysokoškolské studium nemusí být jen o učení, povinné literatuře a informačním systému. Jarmark studentských spolků nabízí studentům různé způsoby, jak vyplnit svůj volný čas, od psaní do školního časopisu po organizaci celouniverzitních akcí. Jarmark každoročně pořádá Masarykova studentská unie. Letos se konal první říjnovou středu v atriu Fakulty sociálních studií. V roce 2018, už je to 7. ročník Jarmarku spolku, začínali jsme v roce 2012, kdy se to nekonalo teda na atriu tady na FSS, ale bylo to na flédě a na to navazovala vlastně naše party. Ta návštěvnost je samozřejmě různá, většinou se to pohybuje od 800 až do 1000 lidí. Studentské spolky vytváří zázemí nejen pro první ročníky, ale i pro ostřílené studenty, kteří se chtějí zapojit do dění na univerzitě. Spousta spolků mě tady zaujala, ale ještě nevím, jestli mě to bude vycházet se školou, ale ráda bych se do nějakého přidala. Čekala jsem, že mě něco osloví, tak trochu osvítí a že bych mohla začít dělat něco nového, co jsem ještě nedělala. A nevím, ještě zatím jsem byla iba pri pár stánkoch, takže jsem zvedavá, co mi ještě povědí a když mě něco zaujme, tak ráda by som išla. Se svými zkušenostmi se podělili i dlouholetí členové spolků. Keď jsem vlastně prvýkrát přišel do Brna a scházal jsem tuto schodmi dole, tak jsem viděl, že se to něco odohrává a nějak náhodou jsem se teda dostal ku Jarmarku spolkou. Mezi návštěvníky jsou hlavně studenti prvních ročníků. Ti se budou po dnešku rozhodovat, zdali se k některé organizaci připojí. Podle zástupců jednotlivých spolků se návštěvnost i zájem každým rokem zvyšují. Pro redakci televize Masarykovy univerzity Jakub Doubek a Kristýna Matute.